pondělí. A čím to bude? Bude to ještě horší. Tak to je všechno. Tak už to je. Tento sál nemá manitační účel, nebo sál je nevytopitelná poslánce akustická, jak to nepoužívá. A teď je funkčený o mnoho zvonů. Čelíčka ale je monumentální a ohled. Druhé jméno v Čechách je ještě znamnější z jiném bladí samtě nájdu. To je kounický funkcionalista. Ten byl kounický funkcionalista v voze jako architekt a jen nám první funkce. Mu to uje. Je mě vyplňte rotavátory na těch traktorcích, kde ujíždí dobře. Objeví, nevím, co za to dám. Oh, oh.